Za další famózní sezónou stála především dobrá parta, kterou zajistil comeback řady bývalých extraligových opor. Ty zjistili, že po hokejbalu jim teskno a rázem zapomněli na staré bolesti související se zraněními, s nedostatkem financí i náročným víkendovým cestováním. Loni v létě jsme se sešli, byla taková situace na hokejbalovém svazu, že se trošku reorganizovala soutěž, takže byla možnost se přihlásit. A pár telefonních čísel, pár schůzí a nakonec jsme se dohodli, že to zkusíme. Seniorský celek SK Sudoměřice se nakonec stal přeborníkem Moravské národní hokejbalové ligy. V baráži o extraligu ale překvapivě vyhořel, když podlehl Sokům z Karviné a Jindřichova Hradce. Extraliga je velmi kvalitní soutěž a chtělo by to změny. V průběhu roku jsme zas až tak nehráli, chodilo nás málo a tak dále. I přes barážový neúspěch se ale ukázalo, že kvalitní hokejbal k Sudoměřicím patří a s rodícím se letošním triumfem opět postupně ožívala značná část obce. Je to úžasné, atmosféra se vrací. Chtěli bychom hrát dál a zase ukázat hokejbalu, prostě, že něco umíme a že jsme tady dobří. Chybělo to teď, prostě bylo tady klid, bylo tady moc mrtvo. Sudoměřičtí nyní musí rychle zapomenout na to, že opět podobně jako v případě tří marných pokusů dobýt český titul, zůstali jen velmi těsně před branou úspěchu. S podporou diváků i vedení obce tak můžou hrát prim i v nadcházejícím prvoligovém ročníku.